Jak je tam ten obrázek, jak si pokaždý, když se vytisknu takhle malý písmenka, říkám, že ty brýle možná budu časem potřebovat taky. Ale zároveň jsou tam především proto, že brýle nám pomáhají vidět něco, co je mimo náš dosah. Něco, kam my nevidíme. A tady to si myslím, že souvisí taky s tím tématem vize. Vize je sen o něčem, co ještě není skutečný. Vize je něco, co je důležitý živit, protože rychle umírá. Říká se, že vize má životnost 30 dní, když ji po 30 dnech nepřipomenete, tak se začne ztrácet a my začneme zapomínat na to, co je tím cílem. A v pondělí tomu bylo přesně 54 let od doby, kdy zazněl jeden z nejdůležitějších proslovů moderní historie. Schválně si tušíte, který mám na mysli. Jeden z nejslavnějších proslovů moderní historie zazněl ve Spojených státech 28. srpna a bylo to I have a dream od Martina Luthera Kinga. Martin Luther King měl sen, sen o něčem, co nebylo skutečný. Má sen o lepší budoucnosti. Má vizi toho, jak by to mohlo vypadat, když se nebe dotkne země. A dneska chci připomenout to, jak to může vypadat, když se nebe dotkne země, protože se s váma chci podělit o svoji vizi a o svých snech o pochodni, ale především chci začít u evangelia. Protože všechno, co tady děláme, tak moje snaha je, aby všechno začínalo a končilo u Ježíše Krista. Bez něj není evangelium, bez něj není církev, bez něj je to jenom naše snaha. Kdo jsme, co děláme, jaký je náš cíl? To jsou tři otázky, které definují vizi. Jsou to tři asi z pěti nebo šesti otázek, které definují světonázor člověka, které definují filozofii toho, jak člověk žije, které definují možná náboženství. Tady ty otázky formují to, jakým způsobem přemýšlíme. Ale, jak jsem říkal, chci začít u Krista a budu se snažit k němu směřovat všechno. Takže za sebou mám krásný text. Rozdali jsme vám takové kartičky, takže to můžete sledovat se mnou. Tak si to dá třeba jako záložku. Je to z 2. Korinským, z pera apoštola Pavla, z 5. kapitoly, to je 17. až 19. verš. Kde v Kristu je nové stvoření, staré pominulo, hle, je tu nové. A to všechno je z Boha, který nás se sebou smířil skrze Krista a pověřil nás, abychom sloužili tomuto smíření. Bůh v Kristu uzavřel se světem mír, přestal lidem počítat viny a zprávu o tom smíření svěřil nám. Myslím si, že tady to krásně koreluje s tím, jakým způsobem můžeme s Bohem prožívat život a jakým způsobem chceme formovat pochodeň. A kde je v Kristu, je nové stvoření. Nový člověk, z které pominulo, hle, je tu nové. Je to zpráva o Ježíši Kristu, která mění životy. To zpráva o Kristu, která změnila můj život před, už to bude 14 let. A je to zpráva, o které jsem se začal bavit s Vilem, když se přestěhoval do Prahy 2006. Jsme se seznámili někdy v zimě, kdy kamarádka říkala, hele, je tady nějaký amík, já mu vůbec nerozumím, pojď mi tlumočit. A tak jsme se s Vilem začali bavit. Začali jsme mluvit o tom, co to znamená následovat Krista. Začali jsme se bavit o tom, co je to církev. Že je to víc než kostel, že je to víc než organizace, že je to víc než jenom nějaký programy. A začali jsme snít o tom, jaký by to bylo být u zrodu nějakého nového společenství. A Irena s Renou jsou takový veteráni, kteří si nás možná pamatují od prvopočátku, protože vy jste jedni z prvních lidí, který jsme potkali, když jsme takhle s Vilem začali spolu snít. Možná si pamatujeme Vilův malý obývák naproti Vyřešce, kde jsme vypili spoustu kafe, snědli spoustu výborných dortů.
Možná si pamatujeme ten větší obývák, kdy se přestěhovali tam do Březanovy. Možná si pamatujeme, když tady tu vizi církve přijali i Vinohrady a poslali mě sem jako pastora. A když jsme tady v tom průhonu se scházeli, když to byl ještě ten starý hnusný průhon, v té malý učebně tam vpravo vzadu. A možná, nebo určitě asi všichni si pamatujete, když jsme se scházeli v tom bytě na Moklině. Ale tady to všechno mělo začátek u tom, že všichni, kteří jsme jako tým za pochodní, většina z nás, kteří se tady scházíme, a většina toho, co děláme, snažíme se, aby to bylo všechno, má počátek u Krista. Kdyby nebylo Ježíše, tak nejezdím do kostela a nepotkám Vila. Kdyby nebylo Ježíše, tak nějaký povolání k tomu zakládat církev se mnou ani nehne. Kdyby nebylo Ježíše Krista, tak nejspíš dělám spokojeně ajťáka zašitej v nějaký kanceláři a nadávám na všechny, jak jsou blbí, že s těma počítačema neumí zacházet. Život je o něčem víc. A tak jsme začali snít o pochodni. Teda začali jsme snít o církvi, ale leželo mi taky na srdci mít nějaký název, který vystihuje něco důležitého. A proto pochodeň, proto motiv světla. Když jsem na tom dneska přemýšlel, tak pochodeň mi přijde ještě lepší výraz než třeba letžárovka, protože to je jenom studený. Pochodeň je něco, co si můžete i ohřát, něco, co zahřeje. A myslím si, že takový krásný společenství tam, kde Bůh je mezi lidma, tak tam jsou takové vztahy, že člověk může pookřát i na srdci a může říkat, tady mezi nima je Bůh. Proto pochodeň. Pochodeň proto, že Ježíš říkal, já jsem světlo světa, a proto hrozně moc pracujeme s motivem světla. Světlo jako pravda, světlo jako to, díky čemu vidíme, světlo jako to, čím se stáváme díky Ježíši. A proto tady za mnou je ten text, který máte taky na té kartičce, a to je naše vize. Nebo respektive to, jak já vnímám církev a to, jak jsme se bavili a přemýšleli o tom, jak popsat společenství Ježíšových učedníků. Co je to pochodeň, co je to církev? Začíná to u Ježíše, naším světlem je Ježíš. Proto svítíme Boží lásku svému okolí, aby se Ježíš stal i vaším světlem. Začíná to u Ježíše, ale není to něco, co bychom si chtěli nechat pro sebe. Ježíš o svých následovnících říkal, vy jste světlo světa. Ježíš říkal, já jsem světlo světa, já vás proměňuji a já z vás dělám světlo tohohle světa. A tady ta vize má tři věty. Vize toho, jak můžeme vnímat církev, že světlem církve je Ježíš. To vychází z těch třech úkolů, které Ježíš dával svým učedníkům. Miluj Boha, miluj bližního a získávej mi učedníky. A tady to se snažíme reflektovat tím popisem toho, co je to církev. Naším světlem je Ježíš, protože milujeme Boha. Ale nechceme si to nechat pro sebe, protože nám záleží na druhém člověku. Ať už je věřící, ať už je nevěřící, ať už je jakýkoliv, tak se snažíme svítit Boží láskou svému okolí. A pro každého z nás to může znamenat něco jiného. Každýho z nás Bůh posílá k někomu jinému. Každý z nás je nějakým způsobem nastavený, nějakým způsobem stvořený. Každý z nás je unikát. Každý z nás má jedinečný set toho, co nám jde, co máme rádi, co nás baví. V čem nám lidi naslouchají, když o tom začínáme mluvit. Každý z nás má unikátní síť vztahů. Nikdo z nás nezná úplně ty stejný lidi jako ten druhý. Každý z nás je zasazený do té mozaiky. To je ta sebedefinice pochodně. To, na čem nám hrozně záleží, to, co se snažím reflektovat, začíná to u Ježíše, a proto jedna z nejdůležitějších hodnot, kterou chceme držet, je evangelium. To, co mění lidský život, je evangelium. Respektive je to Kristus, ale evangelium je dobrá zpráva o Ježíši. Evangelium je to, co může změnit životy. Není to naše snaha, nejsou to naše programy, je to sám Ježíš. A proto ta zpráva o něm je v základu toho, kdo jsme a co děláme.
evangelium, dobrá zpráva je v tom, že proměňuje lidský životy, proměňuje náš vztah k Bohu, proměňuje společenství, respektive buduje společenství. Můj vztah k Bohu mění to, jak já se vztahuji k druhému člověku. Evangelium vytváří společenství, mě s Bohem, mě s bližním. A potom ta další věc, která je pro mě hrozně důležitá o pochodni, tak je město. Když říkám město, myslím Řepy. Když říkám město, tak myslím to, že církev, která k něčemu je, tak je požehnáním městu, ve kterém bydlí. Tak je požehnáním svýmu okolí. A hrozně mi na srdci leží, aby pochodeň byla místním společenstvím. Společenstvím, který vyrůstá kolem nějaký komunity, v srdci nějaký komunity, a aby té komunitě byla přínosem. Město je důležitá hodnota. A jedině evangelium nás může proměnit takovým způsobem, že můžeme i město začít vnímat jako něco většího. Celý svět se stěhuje do měst. Říká se, že každou hodinu se do města nastěhuje 5 000 lidí. To znamená Nové Rio de Janeiro každých 6 týdnů. Svět se stěhuje obrovskou rychlostí, obrovským způsobem do měst. Říká se, že do roku 2050 bude 80% světové populace ve městech. Že bude spoustu měst, které budou mít nad 1 milion obyvatel, a bude hodně měst, které budou mít nad 10 milionů obyvatel. Město je unikátní místo v tom, že tam žije mnohem víc božích obrazů na kilometr čtvereční, než kdekoliv jinde na planetě. Proto mi leží na srdci město. Město obecně, město jako Řepy, protože jsme šli s Vilem záměrně do Řep. V Řepích nebylo žádné protestantské společenství, nebyla tady žádná církev, která by jako první a zásadní hodnotu hlásala Ježíše Krista. Proto, když jsme se modlili nad mapou Prahy, tak jsme si říkali, tady nejsou evangelíci, tady není církev bratrská, nejsou tady baptisti, není tady, já nevím, co dalšího můžeme najít v seznamu registrovaných církví a náboženských společností, po případě to, co najdeme mimo ten seznam. Tak tady je římskokatolická farnost, velmi hezká, velmi aktivní, ale z protestantských církví tady nic nebylo. A to byl jeden z důvodů, proč jsme šli sem. Město mi leží na srdci, říkám město, myslím Řepy, protože chci, aby pochodeň byla místním společenstvím. Místním v tom smyslu, že nesoustředíme naší snahu na celou Prahu. Protože jako křesťani můžeme dělat spoustu dobrých věcí, ale když nesoustředíme svoji energii na jedno místo, tak se ta energie jaksi rozplizne. A zítra můžeme dělat super akci v Holešovicích, potom na Žižkově, ale bude to takový, jakože jsem tam, ale mě hrozně leží na srdci, aby jsme zakládali sbory, které jsou v srdci nějaký komunity, kde můžeme znát lidi, kde můžeme být požehnáním našim sousedům, našim kolegům z práce, našim spolužákům. Aby když se něco děje, tak aby jsme to měli v horším případě 15 minut pěšky. Tady to je něco, co mě leží na srdci, protože pocházím ze společenství na Vinohradech a tam je to trošku jiný. Tam jsme takový sjezd všech středočeských křesťanů. Jsou lidi, kteří to mají hodinu 20 do sborů. Jsou lidi, když se zamyslím nad Vinohradským sborem, tak pár rodin žije na Vinohradech, trošku víc rodin žije v Praze a spoustu rodin žije Modletice, Tuřany, Nučice a já nevím, jaký další okolí Prahy. A jsou tací, kteří to mají prostě hodinu, když není provoz, a to mi přijde smutný. Pak udělejte nějakou mimořádnou akci, to je skoro za trest. Proto mi leží na srdci, abychom se stávali místním společenstvím. Co tady mám dál? Jak jsem říkal, evangelium, společenství, město. Všechno tady to má společného, že v jádru evangelia je Ježíš, v jádru společenství, které chceme budovat, je Ježíš.
a věřím, že Ježíš je ten, kdo, když bude v jádru našeho města, tak se Řepy promění v krásné místo k životu. Jedině evangelium nám totiž může dát ve vztahu k městu pokoru, protože se od toho města můžu tolik naučit. Může mi dát jistotu, protože Ježíše známe a tudíž máme tolik, co dát městu, ve kterém žijeme. A může jedině evangelium nám dát odvahu, protože se nemám ze strany města od ničeho bát, když po našem boku je Ježíš, když v našem jádru je Ježíš. Evangelium je tím základem, ze kterého můžeme efektivně sloužit a přinášet slávu našemu králi. Evangelium je dobrá zpráva, která mění životy. Evangelium je zpráva, která znamená, byl na trůn usazen nový císař. Je tady nový vládce. A tady to je jeden z rozměrů evangelia. Když říkám evangelium o Ježíši Kristu, tak tím taky myslím, že tím králem, tím císařem mýho života se stává sám Ježíš. On je tím, kdo žije, kdo vládne, kdo jedná v našich životech. On je tím, kdo chce, aby vládnul tady v Pochodni. On je ten, kdo mění naše srdce. On je ten, kdo změnil moje srdce. Je to poselství o tom, že Bůh může a že Bůh chce být životodárnou součástí našich životů. A poselství o Ježíši je o tom, že není žádná překážka, která by mu v tom mohla zabránit. Všechno, co by mohlo stát mezi náma a Bohem, tak Kristus přibyl na kříž. A celá Bible je poselstvím o Bohu, který nás zachraňuje a který nás povolává k následování. Toliko k takovému úvodu a teď jenom takový dva, ale hrozně důležitý sny, který s ním opochodní. A evangelium je něco, co mění život, ale není to něco, co bychom si měli nechat sami pro sebe. Když si chcete požehnání, který od Boha dostanete, chytit sami pro sebe, tak si ho tak moc mačkáme, až ho uškrtíme, nebo ho tak moc vykořeníme z přirozeného prostředí, až nám schnije v ruce. Požehnání je něco, co musí jít dál. A já, jakožto Ježíšův učedník, jsem povolán především k tomu, abych se stal takovým průtokovým ohřívačem požehnání. Tím víc ho dostanu, čím víc ho budu dávat dál, a tady to je v jádru společenství s Ježíšem. K něčemu jsme povolaní a něco dáváme dál. A je to něco, co jsem přijal a co chci předávat lidem kolem sebe. Je to něco, co se snažíme budovat na komunitních skupinách, které znovu obnovíme teď v září. Některý chceme začít nově, některý chceme obnovit, některý budou pokračovat, protože se nepřestali scházet přes léto. To je ten nejlepší případ, ale to, že já znám Ježíše, to, že on mi něco ukázal, tak to, že to předávám dál, tak získávám další učeníky pro Ježíše. A tak zůstávám v těch třech bodech učednictví, které reflektují naší vizi. Miluj Boha, miluj svého bližního a získávej mi učeníky. Protože jsem se setkal s Ježíšem, něco jsem přijal. To se mnou a dalšíma buduje společenství, který chce předávat dál. Ježíšův následovník, který získává další následovníky, který získá další následovníky. 2. Timoteovi 2.2 je jeden z těch odkazů, kde se v Bibli píše, to, co si přijal, předávej dalším, aby mohli předávat dalším. A myslím si, že tady to by mělo platit nejenom v životě jednotlivce, ale v životě celého společenství. A proto to, co je pro mě jako Pochodeň důležitý, nechci Pochodeň založit k tomu, aby jsme tady měli společenství a bylo nám spolu dobře. To je hrozně málo. To je ten způsob, jak si to požehnání takhle chytíme, až ho uškrtíme. Pochodeň vznikla proto, aby Pochodeň byl sbor, který zakládá sbory, který zakládají sbory. Učenictví na rovině celého společenství. Tady to je vize, která se mnou hejbe, tady to je vize, pro kterou jsme se jako tým nadchli a věříme, že vize je, nebo měla by být víc než jenom nějaký manažerský cíl. Něco, co si naplánujeme, že v roce 2019 v květnu bude splněno. Takový cíle je fajn mít, ale zároveň si myslím, že vize, který dávají
dává Bůh, jsou mnohem větší. Vize, kterou jsme opochodně přijali, musí být tak velká, že jenom Bůh může způsobit, že se stane skutečnou. A to je těch 10-10. A máme sen, věříme, že od Boha, že chceme být při tom, kdy za 10 let uvidíme z pochodně vyrůst 10 zborů. Rád bych viděl, že Bůh bude získávat další lidi pro sebe, že bude získávat další učeníky. Věřím, že ten, koho Ježíš chytne, tak si tu zprávu nenechá pro sebe a že přirozeně tady to vyústí v růst podobných společenství, jako je pochodeň. Rád bych viděl pochodeň stát se babičkou sborem. V tom smyslu, možná je nás tady 5,5, ale věřím, že ta vize může být skutečná, že Bůh přivede někoho, kdo se natchne a bude založit další společenství, tam sežene dalšího a ten založí další a další. 10 let, 10 zborů, rok 2029. Můžeme se modlit společně. Tady to je jeden ze snů, který jsme přijali. Je to tak velká vize, že je naprosto nemožný, aby jsme to tak, jak tady jsme dokázali. To nejde. To je blbost. Jediný, kdo může způsobit, že se tady to stane, je Bůh. Bez Ježíše se můžeme hezky scházet, můžeme vyšprekovat programy, můžeme vylepšit prezentace, můžeme ty kartičky tisknout barevně, ale bez Ježíše není v církvi život. Ten je v jádru všeho, kdo jsme a co děláme. A poslední, proč 2029? Byl to rok 2009, kdy jsme poprvé s Vilem vylezli na ulici a rozdali jsme prvních 500 lahví dobrý vody. Řekli jsme, ukazujeme Boží lásku praktickým způsobem. A v tom našem novém sebepochopení církve říkáme, že svítíme Boží láskou svému okolí. Proto to najdete jako podtitul na naší webovce, a všech kartičkách, co rozdáváme, a jako takový naše motto. Ježíš je naším světlem a z nás udělal svoje následovníky, svoje vyslance, svoje světlo. Proto svítíme Boží láskou svému okolí. Ale ne proto, aby jsme si řekli, jsme dobrý, že svítíme, že si můžu vycenit zuby a posvítit si na čtení v noci. Ne. Světlem nás udělal proto, aby se Ježíš stal světlem mnohých dalších. Aby se Ježíš stal i vaším světlem. To je moje vize, to je můj sen o církvi. Proto chceme 10. výročí roku 2009 oslavit tím, dáli Bůh, že pošleme prvního takového nadšence, aby zakládal další společenství. A věříme, že pokud Ježíš tady to chytne do své ruky, tak můžeme vidět v roce 2029 10 pochodní. Je to tak velký, že je to naprosto nemožný. Je to tak velký, že to může udělat jenom Bůh. Je to tak velký, že... Ale pro Boha vlastně nic není nemožný. Takže tady to je něco, co mě motivuje k tomu, abych zápasil za pochodeň, abych se za ní modlil, abych vymýšlel způsoby, jak tady to uskutečnit, ale zároveň abych plně závisel na tom, který mě povolal a který ze mě udělal svého následovníka, Ježíše Krista.